Dobrý den, já bych vás tady chtěla přivítat za nakladatelství Karolinum u příležitosti vydání knížky Filipa Lába Postdigitální fotografie. Tohle je vlastně první uvedení téhletý knížky. Nedělali jsme k ní zatím žádnou akci a chtěli bychom si tady pro ty z vás, kterým to není známo, říct něco o té knížce, ale hlavně vzpomenout na Filipa, který tady už s námi není, ale je tady jeho rodina a z toho máme velkou radost. Stejně jako máme velkou radost z toho, že jsme mohli s Filipem spolupracovat, že u nás nakladatelství mohlo založit nádhernou edici Vizuální kultura, v níž jeho knížka vyšla. A byli jsme rádi, že do ní, prostě do této pěkné edice, přinesl svůj text. Je to zatím poslední kniha, která v téhle edici vyšla. Já bych vám chtěla představit své hosty. Prvním z nich je pan Robert Silverio, teoretik fotografie, který začínal jako Filipův pedagog a jak mi před chvílí řekl, tak skončil jako Filipův podřízený kolega na fakultě. Je to překladatel, shodou okolností teďka pro nás přeložil knížku Non-Human Photography, taky pro tuhle edici, kterou Filip vybral a kterou snad vydáme příští rok. A pak bych chtěla přivítat pana Pavla Turka, který také Filipa znal. Pan Turek je redaktor týdeníku Respekt a s Filipem napsal knihu Fotografie po fotografii, která vyšla před 4 nebo 5 lety. Zároveň tady máme ještě na stole knihu Filipovy maminky, která už také není mezi námi. A teď vlastně už mám takový jako oslý můstek k tomu tématu té knížky. Všechny ty Filipovy poslední knihy, které vydal v posledních letech, tak se týkají toho, co se děje s fotografií v posledních 10-20 letech. Ty knížky, stejně jako to, čím se zabývala paní Lábová, pro ně je dost podstatné to, co se děje ve fotožurnalismu. Ale ta Filipova kniha nová Postdigitální fotografie je podle mého unikátní v tom, že že Filip v ní spojil svůj zájem o, dejme tomu, společenský, sociální rozměr toho, jak fotografie funguje a jak proměňuje společnost, s tím, s popisem toho, co se děje ve fotografii technologicky, ale zároveň se dotkl celé řady děl jednotlivých dílčích světových fotografů, na kterých ty vztahy mezi těmahle fenoménama nějakým způsobem ilustroval. Ale to říkám jako laik a jako redaktor té knihy. A vlastně jako redaktor můžu říct to, že jsem viděla, že Filipovi na té knize velmi záleží, že má velikou radost z toho, že našel ve svém velice nabitém prostě pedagogickém tvůrčím programu čas na to se znovu si sednout nad tím, co se teda událo, co se děje, co to znamená pro fotografii, ta současná prostě mediální situace, to, jak se ten svět rychle proměňuje, a že měl radost a dobrý pocit z toho, že se mu podařilo ten text dokončit a taky myslím, že měl radost z toho, že tam v té knižce můžou být jeho fotky, z nichž jedna je na té obálce té knihy. Tomu bych ještě jenom řekla, než předám slovo panu Silveriovi, že to jsou fotky, které, jestli tomu dobře rozumím, ale vy mě když tak doplníte, nebo vy, pane Turku, že to jsou fotky, které vznikaly
Že to provedení a to technické zpracování vlastně je tvořený teda nějakým, není tvořený živým člověkem, ale je tvořený nějakým prostě algoritmem. Ty fotky jsou umělecky dokonalý, technicky dokonalý, protože je netvořil člověk, ale vlastně větší díl na tom nesly ty technologie, což je jedno z klíčových témat, který Flip v tom rukopise zpracoval. Teď bych poprosila pana Silveria, aby o té knize pohovořil míň zmateně a víc k věci než já. No, já myslím, že to bylo řečeno naprosto k věci a spoustu lidí, co tady je, nebo spoustu těch z vás, kteří jsou přítomní, možná Filipa znali a možná věděli jeho názory a možná věděli, čím se zabývá. Takže nevím, do jaké míry vám budu říkat něco nového. Přesto, tahle ta knížka Postdigitální fotografie se zabývá skutečně nejen fotografií, ale i tím, jak je společností přijímána a jak vlastně vytváří určitou představu o světě, v něm žijeme a jak je tato skutečnost vlastně interpretována skrze fotožurnalistickou práci. Já jenom bych tady upozornil, že tohle to bylo Filipovo dlouhodobé téma a tady vlastně o dekádu předtím publikoval, promiňte, tuhletu knížku Soumrak fotožurnalismu. A ostatně tady máme spoluautora ještě jedné předchozí knížky. A je vlastně velice zajímavé tuhletu knížku, které taky vydalo Karolinum, před 10 lety číst jako doplňkovou literaturu k téhleté knížce. Protože pokud tam se ptáme na soumrak fotožurnalismu, tak tady vidíme, že nenastal, ale jak moc se fotožurnalismus proměnil. A jak bylo řečeno znovu, no třeba zdůraznit, je to o společnosti, protože jsou to věci, skrze které většina z nás vnímá svět. Fotografie samozřejmě má v této ohledu nesmírnou moc. Pokud mám říct něco o té knize, potom bych řekl, že ta knížka je především ten název Postdigitální fotografie. Ten je samozřejmě, pokud se zabýváte fotografií, nebo něco o ní víte, trošku provokativní, i když už je to dneska ustálený termín. Nevrátili jsme se k analogu, to postdigitální je míněno tak, že přestože ten snímek je pořád složen z jedniček a nul, tedy binárně, tedy digitálně, tak vlastně to hlavní, co se stalo během těch posledních 10 let, je, že fotografie přebírají algoritmy, kterými jsou vytvořeny a my stále méně vidíme to, jak vlastně ta fotografie vzniká, přestože to dává výsledný obraz té fotografie. Filip se tam zabýval jednotlivými věcmi, jako jsou třeba manipulace fotografie, kde skutečně došlo k podvodům digitálním, ale jako podstatnou část tvoří vlastně to, že se zabývá estetikou fotografie a jak jednotlivé vlastně softwary, o kterých moc nevíme, ale které v té kameře jsou nastaveny, vlastně mění estetický dopad té fotografie. A samozřejmě to se děje nejen u fotoaparátů, ale dneska u mobilů, kterými se stále více fotí, fotografuje. A vlastně to, že dneska jsou fotografie, vlastně je tam nějaký základní impuls světelný a potom je to všecko propočítáváno podle toho, jak chceme, nebo jak to navrhl výrobce. No, co jsem, nevím, jestli se mi to podařilo formulovat, ale chtěl jsem říct, že vlastně fotografie je dneska stále neprůhlednější a to, jak vzniká, to vidí stále méně nejen lidí, ale i fotografů samotných, které fotoaparáty a mobily a tak dále používají. To znamená, ta fotografie se dostává jakoby mimo naši kontrolu. To je ta první věc, kterou se tady ta knížka zabývá. Já bych když tak teď předal slovo a potom se můžeme vrátit, pokud vás to bude zajímat nějakým konkrétnějším aspektům, k případovým studiím, kterých je tam celá řada.
Tak já děkuji, že jste přišli a děkuji za slovo, děkuji, že tady můžu sedět a jako vzpomenout na Filipa a zároveň si říkám, že kdyby tady Filip byl, tak by tenhle ten křest byla strašná zábava, protože by měl jako spoustu vtipů a historek, který by tady dokázal říct a odlehčit to. A já když jsem jako přemýšlel, co jako o čem tady mluvit, tak mně připadá vlastně pozoruhodný to, když se dívám na Filipovo dílo o fotografii, který charakterizují ty knihy, ať už je to ta naše společná fotografie po fotografii, kterou jsme vydali někdy tuším v roce 2007, anebo ať už je to Soumrak fotožurnalismu, který vyšel o 2 roky později v roce 2009 a napsali jej spolu se svojí matkou Alenou, anebo ať už je to ta postdigitální fotografie, tak mně přijde, že když se na to podíváme, tak je to, jako je to záznam jako generační a životní zkušenosti jednoho člověka, jednoho teoretika, který se hrozně jako hluboce zabýval fotografií a měl pro ní obrovské vášně a obrovský cit a zároveň všechny tyhle ty tři fotografické knížky nebo všechny tyhle ty tři názvy jako sugerujou jistý pocit konce, jo? Že tam je fotografie po fotografii, je tam Soumrak fotožurnalismu, je tady postdigitální fotografie a je tady pocit toho, že vždycky něco končí v určitou danou chvíli a je to dáno tím, že jsme si prošli nějakou zkušeností digitalizace a vlastně to je to, co Filipa zajímalo ze všeho nejvíc v té teorii, jako věnovat se tomu, co se děje teď, co je v tuhle tu chvíli aktuálně ve vzduchu, co je ta daná důležitá otázka vizuální kultury a u té fotografie po fotografii to bylo uvědomění si toho, že to končí nějaká analogová éra. U Soumraku fotožurnalismu to byly etické otázky vyplývající z nastupujícím digitálním světem a teď ta postdigitální fotografie, jako kdybychom prošli určitým tunelem té digitalizace a vyšli někde na druhém konci, jako poučený tím digitálním a zároveň jako neodmítající ten analogový fyzický skutečný svět. Jo. A mně to vlastně připadá tahleta jako cesta nebo tohleto myšlení jako ohromně fascinující, protože je psáno jako z pohledu člověka, který měl jako zkušenost jak analogového světa, tak digitálního světa a byl jako s obrovskou jako citlivostí jako schopný reagovat na všechny jako na všechny změny, které to přináší, zároveň je dobře popsat, vystihnout a jako věnovat se tomu, nebo měl obrovský zájem o to, co se děje jakoby teď v tom ovzduší, což je jako ta postdigitální fotografie toho důkazem, když to budete číst, tak je tam spousta takových jako živých příkladů z doby nedávný etických otázek vyplývajících jako z manipulací z fotografie, trochu takových jako digitálních vtipů a paradoxů vyplývajících z té situace, že už úplně nemůžeme věřit tomu, co pravda je a co pravda není a myslím si, že to je jako ohromně jako živý dílo, který se dá číst v tomhletom celku jako záznam jako jedný jako zlomový zkušenosti a zlomový etapy toho, čím si ta vizuální kultura jako prošla za těch posledních 30 let a zároveň je to psáno člověkem, kterýho se to dotklo úplně jako životně nejvíc v tom hmatatelném období jako dospívání a raný mladosti a středního věku, což mám pocit, že je vlastně jako hodně šťastná kombinace v tom, že to bylo jako popsáno těma nejvnímavějšíma očima. Děkuju. Mně k tomu napadají dvě věci, které tady ještě úplně nezazněly. A jedna je ta, že ta kniha nemá žádný jako apokalyptický tón. Tam se neříká, že něco končí. Nenávratně o způsob, jak jsme byli zvyklí zacházet s fotkama. Přestože tam jsou moje, mám ráda zvlášť pasáže, kdy je vidět, že
vždycky s popisem nějakého jakoby rychlého vývoje je spjatý pocit nostalgie a Filip moc pěkně tam pojmenovává fenomény typu prohlížení prostě alba s rodinnýma fotkama a takovýhle jakoby různý detaily, ze kterých je vidět, že pro něho to byla opravdu jako vlastní zkušenost a to jste popsal moc hezky. Ta živost té knihy je daná tím, že prostě je to zároveň pohled teoretický, pohled člověka, který má vysoký jakoby odborný, ale i technologický znalosti, který se netváří, že jako by mohl jít stranou, protože nám jde teďka o úvahu, o společnosti, o budoucnosti, o nějakým fenoménu vlastně uměleckým. Ale tyhle ty roviny tam pořád jako zůstávají přítomný, ale jde mu opravdu, je to vlastně do jistý míry nějaká jakoby generační výpověď prostě fotografa, který začínal nějak a během jeho jako tvůrčí dráhy došlo k nějakým velice razantním změnám vůbec v celém tom fotografickém provozu. Ještě si vzpomínám na pěkný místo v té knížce, kdy mluví o tom, jaký byl jeho první foťák, jo, jaký měl technický parametry. Vůbec ten schopnost jako využít velice jednoduše, ale velice přesně jako uvedení nějakého technického detailu, jo, nebo nějakého detailu z dějin fotografie. To se mi moc líbilo a když Filip ten rukopis přinesl, tak jsem vlastně byla maličko zklamaná, protože jsem znala Filipa jako výborného jako řečníka, který dokáže o těch věcech takhle jako někde u kafe mluvit úplně jako, že to je velice jako fascinující a možná ta knížka je zbytečně moc jako, je tam toho málo, málo toho vzduchu, málo toho jako toho elánu, ale myslím, že když ji psal, tak zároveň myslel na to, že to je taky knížka pro studenty, nebo knížka pro ty, který tuhle tu životní zkušenost nemají, nebo mají jako, mají zažité jenom kus té etapy nebo té cesty, kterou on jako s tou fotografií prošel. No a myslím, že nakonec se tam toho vzduchu moc jako dostat jako nepodařilo, ale prostě asi by pak napsal třeba ještě nějakou jinou knížku a prostě ta knížka vlastně je pořád akademická, ale není to jako eseistika. Já si můžu, tak tady to doplním. Když byla řeč o vzduchu. Já když jsem začal mluvit, tak jsem udělal té knížce strašně špatnou reklamu, udělal jsem vlastně chybu. A to nikoli, když jsem mluvil o algoritmech, co se týče post digitální fotografie, ale v tom smyslu, že jsem asi měl říct, že ta knížka se velice dobře čte. To znamená, ano, je odborná, je tam vlastně spoustu případových studií, ale vlastně číst jí lze snadno s tím, tady tím, co bylo řečeno, asi se lze souhlasit, ale zároveň ta knížka skutečně nevyžaduje nějakou, jestliže jsem mluvil o algoritmech, nevyžaduje znalost ani matematiky, ani dokonalé fotografické techniky, ani historie fotografie. To znamená, tu knížku lze číst velice snadno, bez jakýchkoliv prerekvizit, bez jakékoliv přípravy. Je to knížka dobře čitelná a vlastně jí může číst i ten, kdo od věci ví, i ten, který vlastně se s tím zatím moc neseznámil. Ještě abych doplnil, vlastně Filip se skutečně zajímal strašně moc o to, co je nové, zajímavé, jak technologicky, tak to skutečně bylo vidět už v jeho tvorbě, už od let, kdy byl na FAMU, a kdy vlastně zatímco ostatní studenti byli fascinováni ještě Robertem Frankem z 50. let, tak on už třeba byl ovlivněn tehdy zajímavými novými věcmi, Martinem Párem a tak dále. To znamená, on vlastně se zajímal jako nové technologie a to, co znamenají pro fotografii, ale jeho současné umění, kde vlastně tvořil nějaké paralele
tak to je důležité říct, že vlastně jako fotograf, jako výtvarník, jako to měl vlastně stejné tady to. No s tím, že i když se to jmenuje postdigitální fotografie a zaznělo to tady na začátku, tak ta kniha de facto není jako pouze o fotografii, že ta fotografie je způsobem, jak se podívat na nějakou digitální zkušenost nebo na nějakou digitální realitu a ta fotografie k tomu slouží jako průvodce nebo jako červená nit, kterou se dá jako pozorovat to, co se mění s digitálem, co se mění v rámci analogového světa, jak se ty zkušenosti ovlivňují, jak splývají a vlastně jakoby je v tom tolik vědění a tolik vážně, že ta fotografie se dá nahradit třeba i jiným médiem, ale jako je to dobrý řez nebo vhled do nějaký současný jako hybridní žitý reality a mě vlastně jako na tomhle tom baví, že to je jakoby rukopis, který si jako Filip tak jako intuitivně našel sám a myslím si, že je hodně daný tím, že jako studoval jako jak žurnalistickou fakultu, jako jak obor žurnalistiky, tak obor fotografie. Jako že vlastně, když já jsem poprvé Filipa viděl někdy na konci 90. let, tak on chodil jako pěšky tím svým jako charakteristickým houpavým krokem mezi FAMU a žurnalistikou na Smetanově nábřeží. A to jsou takové jako dvě školy a obě dvě mají strašně těžké dveře, které se blbě otevírají. Ale jako ten přístup toho, že jako na každý té škole ta fotografie znamená něco jiného a vyučuje se trochu jinak a reprezentuje něco jiného, jako jeho přemýšlení jako ohromně jako ovlivnil a byl schopný syntézy těch dvou věcí dohromady, ale vlastně i víc, jako i víc věcí dohromady, protože tohleto studium se odehrávalo jako na přelomu těch 90. a začátku 0. let a najednou se s tou fotografií a s tou digitalizací začalo dít tolik věcí, že prostě jako citlivý mysli nebo někomu, jako kdo intuitivně je zvědavej, tak mu dojde, že jako fotografie jako nejsou jenom dějiny umění a dojde mu, že fotografie není jenom to, co se jako zveřejňuje v novinách a fotografie není jenom to rodinný album a ta celá věc se jakoby se nafukuje v těch digitálních online v obrazárnách, jako byla to doba, kdy začínal Flickr, byla to doba, kdy začínal MySpace, byla to doba, kdy najednou telefony začínaly fotit a foťáky uměli volat a všechno tohleto dohromady, jako všechno tohleto dohromady tvořilo jako takovej jako hlad po pojmech nebo vytvářelo to nový, jako nový otázky, na který spousta starý teorie a spousta starých mustrů, přednášek toho, jak byla postavená třeba jako výuka fotografie, najednou v tu danou chvíli nedokázala odpovědět. A my, protože já si pamatuju, protože my jsme s Filipem nastoupili do stejného ročníku doktorského studia fotografie, tuším někdy v roce 2002-2003 a jako nějak tak jako ve společných debatách jsme si tyhle ty věci jako uvědomovali a hnala nás a jeho jako především nějaká jako zvědavost nebo chuť si na tohle to odpovědět, protože to bylo zároveň v době, kdy jako pojmově jako vizuální kultura nebo studia vizuální kultury zase nebylo až tak zdomácnělý v tom českém prostředí nebo v českém kontextu, tak jako je dneska, jo, ku příkladu, že já nevím, knihy Nikolase Mirzefa nebyly přeložený do češtiny a tak podobně a tak dál, takže myslím si, že jako ten Filipův jako pohled a rukopis je unikátní v tom, že to je jako intuitivní a zároveň jako pronikavý hledání odpovědí na tyhle ty otázky a na tyhle ty situace, které přišly v tuhletu jako zlomovou dobu ve chvíli, kdy na to ještě nikdo nedokázal pořádně odpovědět, protože jako Filip v tomhletom byl vlastně hrozně napřed a hrozně cool, jako, že když tady jako se bavíme o tom, že jako měl rád Martina Pára v době, kdy jako třeba jako některý jeho spolustudenti jako ještě třeba uctívali Roberta Franka, tak to je jako přesně tahleta, jako tenhle ten moment nebo tahleta jako motivace, která se táhne všema těma i dalšíma jako
knihama a je to fakt jako interdisciplinární široká chuť jako odpovědět si na některé otázky a odpovědět si na ně, ať už jako kunsthistorickým aparátem nebo mediální teorií nebo třeba jenom intuitivně a lidskou zkušeností, případně etickým pohledem na věc, co je za hranou a co za hranou není. Já bych ještě doplnil, ten etický pohled je tady strašně důležitý v té knize, protože vlastně to, jak je vytvářen ten obraz světa, ale i třeba to, když vyfotíte kamaráda mobilním telefonem, jaké barvy, pleti a tak dále se objeví, to je vlastně to, jak je ten fotoaparát nastaven, je vlastně etický rozměr a skutečně Filip se tady hodně soustředil na tu etickou stránku fotožurnalismu, která je spojená s těmi technologiemi daleko víc, než by se nám chtělo věřit. Ještě kromě všech těch, že teda byl teoretik, fotograf, tak je tam ještě jedna věc, vlastně, že byl organizátor a že vlastně on stál při vzniku té edici právě tady vizuální kultura, která je strašně důležitá, vznikly v rámci ní nejen tady ty knížky, ale vlastně inicioval i překlad Frida Ričina, přeložený jako snímání rámu, velice zajímavá knížka a teď vlastně právě díky němu bude přeložena, nebo je přeložena, ještě nevyšla, non-human fotografie, nelidská fotografie, což je zase právě jeden z těch titulů, které jsou nesmírně, nesmírně aktuální a on vlastně měl pocit, že by ta knížka měla být přeložena, přestože teda jako říkal, že ho ta knížka dost štve v některých ohledech, což chápu, ale právě vlastně nastavovala absolutně aktuální otázky, které bylo třeba řešit a které bylo nějakým způsobem třeba formulovat. Takže i v tomto ohledu vlastně on byl dost průkopnický. Já bych to doplnil jako tuhletu jako rovinu, jako teoretika, organizátora a jako dramaturga knižní řady ještě vlastně strašně důležitou jeho rolí a pro třeba i tu katedru velmi jako klíčovou a to je jako role pedagoga, role vyučujícího, protože tak jak už se to podařilo jako jeho předchůdkyni Aleně Lábové, tak Filip jako dokázal pokračovat v tom, že jako z toho kabinetu fotografie nebo z toho jako okruhu studentů fotografie se tam jako vytvořil takový v rámci těch studií žurnalistiky, to byl takový jako volnomyšlenkářský ostrov, kde se toho spousta dalo, jako spousta toho bylo možný. Jo. A je to něco, co jsem třeba i já sám zažil, že si jako pamatuju, že když jsem třeba já nastoupil na jako tady katedru žurnalistiky jako student sám někdy v roce 97, tuším, tak si prostě pamatuju, že z těch 60 přijatých jsem se tam jako cítil dost sám a že vlastně to, jako že jsem našel jako nějakou jako přináležitost nebo nějaký duchovní spříznění jako s tím, jak jako vyučovala a jaký přístup měla jako Alena Lábová, tak mi jako ohromně pomohlo dál, ohromně mi to pomohlo jako najít se jakoby profesně i lidsky, i následně třeba co by jako dál vyučující a zároveň jako když jsem viděl Filipa chodit mezi jako těma dvěma dveřma těch jako té fakulty žurnalistiky a FAMU, tak jsem si říkal, jako ten je hrozně cool a já bych se s tím chtěl zkamarádit. A to se mi pak jako povedlo a stali jsme se jako kamarádi, kolegové a spolustudenti a myslím si, že jako kolem něj i jako kolem jeho mámy se jako soustředila jako specifická jako sorta lidí, takových jako estetických, jemných, jako trochu outsiderů, trochu přemýšlivých, trochu extravagantních a vím, že jako oba dva jako oni měli jako obrovský zájem a zajímali se jako co dělají, že asi jako vybavuju jako spoustu hovorů jako s Filipem, který jsme měli, kdy jako jsme měli radost z toho, co který student jako zrovna udělal nebo kde napsal nějaký článek nebo kde publikoval nebo co se mu povedlo. A jako konec konců to dokazuje i jedno video, které je dohledatelné na YouTube, kde Filip dává rozhovor a že říká, že právě u těch studentů si cení toho jako zájmu, který byl ale vlastně v obou strany. Jakože, tak jako on, jako, tak jako
chtěl studenty, kteří se o něco zajímají, tak měl samozřejmě jako zájem i o ty studenty a zajímalo ho, co dělají, co poslouchají, čím žijí, protože jako to pro něj byly jako obrovský impulzy. Takže jako kromě týhletý jako ediční řady a teoretický práce, myslím si, že ta schopnost vytvořit na té katedře jako určitou jako určitý naladění, určitý bezpečný prostředí a určitý jako myšlenkový a sdílený hodnoty jako byla jako strašně důležitá. A já vlastně musím říct, že jako se všema lidma, který jako prošli jako ať už předmětama jako Aleny Lábové nebo Filipa Lába, tak a já se jakoby mezi ně počítám, tak že vlastně si s nima rozumím se všema jako a je mi s nima dobře. A to je něco, jako, co je jako obrovská jako kvalita ke všemu tomu dalšímu, co jsme tady dneska říkali. No možná ještě to, že vlastně samozřejmě, kromě, pořád jsme se bavili o oblasti fotografie asi tolik, že Filip měl hrozně velký přesah jako člověk a zajímaly ho i věci z jiných oblastí, literatury, filmu a tak dále. A vlastně byl schopen přijímat nové podněty, vracet se ke starším, nějakým způsobem přehodnocovat. Takže vlastně ten jeho zájem vlastně přesahoval to, o čem se tady bavíme, ale ti z vás, kteří ho znali osobně, tak tady to vidí asi o hodně lépe než já. Vím, že jsem s ním třeba diskutoval Jamese Bonda mimo jiné o tom, jak vlastně ty knížky jsou absolutně příšerné, že člověk, když zná dneska ty filmy, tak si neuvědomí, jak vlastně primitivní a sexistické ty původní knížky jsou a že jsou vlastně odporné. Tak třeba o tady tom jsme se dokázali bavit, jo, spoustě dalších věcí. Tak já bych to asi jenom doplnila úplně takovým ještě suchým motivem, že vlastně v tom akademickém prostředí jsou lidi jako Filip velice vzácný, protože většinou lidi, kteří jsou inspirativní, mají nějaký velký silný vnitřní drive, tak většinou nikdy nejdou do toho, aby dělali nějaký akademický hodnostáře nebo brali na sebe nějaký funkce na katedrách. Ty se většinou takovýhle lidi se toho jakoby velice bojí a mají pocit, že by to byl předem prohraný boj, ale Filipovi na tom velice záleželo, aby vytvořil na té, a to říkám jako člověk, který to prostředí na té katedře jako nezná. Já vím jenom, jakým způsobem nebo spíš jsem to tak jakoby zaslechla, nebo prostě to ke mně jakoby dolehlo na dálku, že mu na tom záleželo, aby tenhle svůj velký vnitřní potenciál, který měl a velkou chuť věci měnit, aby si to jako nenechal pro sebe, ale aby takovýhle prostředí opravdu vytvořil na té katedře a aby takhle mohli pracovat i prostě ty lidi, kteří tam ještě zatím studujou a stálo ho tom, bych řekla, velice mnoho sil, času a věcí, které by jiný lidi na jeho místě, nebo energie, kterou by jiný lidi na jeho místě vložili prostě do své vlastní tvorby. Protože často prostě takovýhle úkoly na sebe berou lidi, který třeba se cítí povolaný k tomu, aby právě spíš působili mezi lidma, nebo nemají vlastně ani jakoby sami za sebe co říct, co dělat, jako to není a priori špatně, ale takováhle jakoby souhra těchhlet z těch dvou jako angažmá, to bylo, myslím, velice vzácný. Tak já myslím, že jsme prostě tu velkou vděčnost a tu velkou radost, že prostě jsme takovou osobnost, jako byl Filip Láb, znali a že máme možnost číst jeho knihy, takže jsme prostě to celkem vyčerpali. A pokud nikdo ještě nechcete něco dodat z pléna, tak bych vám popřála prostě pěkný odpoledne, a kdo tu knížku ještě nemáte, tak si ji kupte a přečtěte. Děkuju.